Hezké velikonoční pondělí s Českou televizí. Začínají otázky. Diskuzní pořad, ve kterém padají nejzásadnější výpovědi politiků. Po velikonočním sjezdu ČSSD vám nabízíme názorový střet dvou hlavních aktérů české politické scény. Premiéra a nového předsedy ČSSD Stanislava Grosse a předsedy nejsilnější opoziční strany Mirka Topolánka. A jaká témata dnes otevíráme? Vicepremiér Zdeněk Škromach zvažuje, že ve vládě se trvá. Premiér Stanislav Gross podle informací České televize uvažuje o odvolání ministra zemědělství Jaroslava Palase. ODS podává v úterý do poslanecké sněmovny návrh na vyslovení nedůvěry vládě. Osud referenda o Evropské ústavní smlouvě zůstává stále nejasný. Jak bylo řečeno, hosty dnešních speciálních otázek jsou nový předseda České strany sociálně demokratické, premiér České republiky Stanislav Gross. Hezké dobré poledne, vítejte v České televizi. Dobrý den vám i divákům. Druhým hostem pak předseda nejsilnější opoziční strany v zemi, předseda Občanské demokratické strany Mirek Topolánek. I vám hezké dobré poledne. Dobré poledne a přeji všem masochistům, kteří to sledují, pěkný den. Je to vůbec zase historicky poprvé, pánové, co jste o velikonočním pondělí v televizi, nebo míváte, předpokládám, jiné záliby a starosti o velikonočním pondělí, pane předsedo? Já jsem velmi váhal, jestli přijmout to pozvání na velikonoční pondělí. Mně to nepřipadá úplně v pořádku. To velikonoční pondělí má svoji křesťanskou dimenzi. Myslím si, že já jsem neviděl svou sestru asi 3/4 roku, že jsme mohli udělat ten pořad jindy. Nicméně nakonec si myslím, že potom velikonočním sjezdu sociální demokracie je třeba říct ty hlavní věty, je třeba se setkat, je třeba říct, co bude dál, takže jsem nakonec to pozvání přijal a těším se na vás. Pan premiér. Tak já jsem se vám to snažil do poslední chvíle vymluvit, protože si myslím, že jsou chvíle, kdyby člověk měl být se svými nejbližšími a dokonce si myslím, že by i lidé mohli mít chvilku od politiky klid, takže mně se to taky nezdálo moc optimální, nicméně, aby pak o mě někdo říkal, že jsem srap a že utíkám a že nejdu do střetu, tak to rozhodně nikoli. Já si myslím, že ty jsou výzvy, které se přijmout musí. A je to poučení i pro Českou stranu sociálně demokratickou či další politickou stranu, která by někdy příště chtěla o velikonočním pondělí organizovat sjezd? Pane premiére, nebylo to nešťastné kazit si Velikonoce tím a velikonoční víkend, že budete mít sjezd? My jsme o velikonočním pondělí sjezd nedělali. O velikonočním pondělí děláte vy televizní pořad. Protože papež Jan Pavel II. Pravidelně hovoří v České televizi na velikonoční pondělí Urbi et Orbi a přece jenom bylo by asi nevhodné rušit Urbi et Orbi kvůli ČSSD a kvůli sjezdu. To určitě, já myslím, že ale otázka, jestli to muselo vůbec být tento víkend, mohli jsme to udělat příští víkend, ale jinak si myslím, že jsou to svátky krásné a že by každý měl mít pohodový den dneska. Vy, pane předsedo, chodíte v kroji o velikonoční pondělí? Vzhledem k tomu, že jsem vám to prozradil, tak v těch posledních letech trávím Velikonoce na Čeladné. Mám svůj speciální valašský kroj, svoji valašku a se synem chodíme po známých, po přátelích. Šmigrust je speciální valašský výraz pro to, čemu se říká někde pomláska. Některým, řekl bych, představitelkám feministického hnutí a různých gender equality studies se to nelíbí. Nicméně mě to připadá jako celkem dobrá tradice a mrzí mě, že letos všechny ženy v širokém dalekém okolí budou o mé vyšmigrustování ochuzeny, takže se jim všem omlouvám. Pojďme teď tedy k aktuální politice a já vám ještě jednou děkuji, že jste oba dva přijali pozvání do speciálních velikonočních otázek, které, jak říkám, jsou dány tím, že v neděli jsme vysílali jako Česká televize tradiční požehnání městu a světu Urbi et Orbi. Čert, aby se v tom vyznal. To může člověka napadnout, když sleduje českou politickou scénu. S přibývajícími dny se politická situace stává nepřehlednou a krize se pravděpodobně prohlubuje. Víkendový sjezd ČSSD, na kterém byl zvolen předsedou strany premiér Stanislav Gross, rozbouřené politické vody rozhodně neuklidnil. Lidovci podle předsedy Miroslava Kalouska i po víkendovém sjezdu sociálních demokratů trvají na svém, tedy na rezignaci premiéra Stanislava Grosse nebo zkrácení funkčního období poslanecké sněmovny. Je čím dál pravděpodobnější, že pro křesťanské demokraty je nepřijatelné setrvání ve vládě Stanislava Grosse.
Pomyslnými kartami zamíchal i sjezd ČSSD. Neúspěšný kandidát na předsedu i prvního místopředsedu strany vicepremiér, ministr práce sociálních věcí Zdeněk Škromach, zvažuje, zda ve vládě vůbec zůstane. Na to mám teďkom týden, já si musím zvážit svoji pozici v sociální demokracii a vyvodit si závěry z toho dnešního jednání sjezdu. Dalším kandidátem na odchod z vlády je ministr zemědělství Jaroslav Palas, který v sobotu na sjezdu své strany podrobil zdrcující kritice premiéra Stanislava Grosse. Chci se tě zeptat, zda jsi nevyhodnotil situaci tak, že jsi se stal pro Českou stranu sociální demokracie vyhořelým palivem. Zda přineseš v příštích volbách body sociální demokracii. Byl bych rád, aby si se zamyslel nad tím, jestli jsi se ty necítil trapně, když jsi za mnou několikrát byl, abych tě nechal v nové vládě. Opoziční strany se mezi tím připravují na vyslovení nedůvěry vládě. ODS chce žádost o mimořádnou schůzi sněmovny, kde by se hlasovalo o nedůvěře kabinetu premiéra Stanislava Grosse, předat vedení sněmovny už zítra. Česká veřejnost musí dostat jasnou zprávu o tom, kdo ve skutečnosti stojí za touto vládou. Hlasování o nedůvěře má být prostředkem, jak tuto věc ozřejmit. Můj osobní názor je spíše pro vyslovení nedůvěry. Premiér Stanislav Gross tvrdí, že žádného z koaličních partnerů z vlády vyhazovat nebude. Poražený kandidát na předsedu sociální demokracie Zdeněk Škromach zase nepředpokládá, že by někteří jeho straniční kolegové hlasovali ve sněmovně pro vyslovení nedůvěry vládě. Pane premiére, jste si jist, že v následujících 10 dnech budete disponovat 101 hlasem, že stále máte 101? No, já jsem si skoro jist tím, že sněmovna až bude rozhodovat o tom, jestli vysloví souhlas s návrhem na nedůvěru, tak bude rozhodovat zodpovědně. A já docela souhlasím s tím, že je dobře, aby se každý v uvozovkách vybarvil, kdo jak to myslí s budoucností nejen této vlády, ale i s budoucností této země, protože tato země prožívá dobré období přes všechny politické problémy, které máme. A pokud nebudeme dělat kroky, které nás povedou k nestabilitě, pokud se nebudou dělat nějaké experimenty, tak máme před sebou další léta prosperity. Nicméně žijeme v parlamentní demokracii a nechce ti, kteří rozhodnout mají, rozhodnout. Jednoduchá otázka, proč jste se nevybarvili vy sami? Občanská demokratická strana vám dala čas, aby vy sami jste požádali o důvěru. Nikoli, aby ona musela přicházet s návrhem na vyslovení nedůvěry. Ale přeci k tomu není žádný důvod, aby vláda sama žádala o vyslovení důvěry. Ústava předpokládá okamžiky, kdy to vláda učinit musí. Žádný takový okamžik nenastal a opozice nebo kdokoliv z poslanců má právo, pokud splní příslušné podmínky, požádat o vyslovení nedůvěry. ODS to už dělá asi po páté nebo po šesté. Myslím si, že to je prostě určitý kolorit. Pane předsedo, připadalo vás, že ODS... Je to po druhé, bude to po druhé, není to po páté, po šesté. Musím říct, že mě trochu mrzí, že si Stanislav rozbere jako rukojmí sociální demokracii. To mě nemuselo tak vadit vládu a dokonce Českou republiku jako za rukojmí. Já si vůbec nemyslím, že ta krize skončila. Odhlasovat si, že krize skončila, to mě připadá hodně málo. Ten výsledek toho sjezdu je velmi nepřesvědčivý. My pořád doufáme, že v úterý ve 14.00 předstoupí vláda před poslaneckou sněmovnu s žádostí o hlasování o důvěře. Slyšel jste ale premiéra zcela jasně, nepředstoupí, protože není k tomu tak důvod. Není to jediná koaliční strana, já nevím, co se může do úterka stát, Stanislav Gross to taky neví. Každopádně... Která z menších koaličních stran? To přece musí premiér. Každopádně to KDU ČSL signalizovala, že chce změnu na postu premiéra, zašla podle mě tak daleko, že bude velmi složitě z té pozice couvat, já jsem na to aspoň velmi zvědavý. Já chci říct, že ta vláda, a je to pořád tatáž vláda, prochází permanentní krizí od voleb 2002. Začalo to povodňovými balíčky a vypuzením Hany Marvanové z poslanecké sněmovny, podepsáním poměrně potupného Pilipova dodatku koaliční smlouvy. Pak samozřejmě to pokračovalo volbou prezidenta a selháním celé té koalice. Další byly hrátky kolem vypuzení Vladimíra Špidly z vlády, který vlastně odešel z vlády poté, nebo vůbec ze své funkce předsedy vlády, poté, co nedostala sociální
demokracie nedala důvěru té trojkoalici, která tam byla, aby potom Stanislav Gross řekl, že to je jediná možnost, aby nás přesvědčoval o tom, že ta vláda jako jediná je schopná vládnout a přišli jsme až k té velikonoční krizi. Já si myslím, že všechny ty problémy kolem Stanislava Grosse byly pouze akcelerátorem nebo nějakým vnějším projevem té permanentní krize vlády a já si nemyslím, že ta vláda bez nějakého dalšího mandátu může vládnout dál a ten může získat pouze hlasováním o důvěře, případně o nedůvěře nebo volbami. Žádnou jinou možnost nemá. Ne, tak já souhlasím s tím, že samozřejmě je možno podat návrh na vyslovení nedůvěry, to se nepochybně stane, bude o ní hlasováno a nějak to hlasování dopadne. Vy odmítáte, abyste ve 14 hodin v úterý předkládal návrh o hlasování důvěry. Jak stále ještě doufá předseda ODS? No, znovu říkám, k tomu není v tento okamžik žádný ústavní důvod. Samozřejmě, pokud jste se zase někde potkali na tenise a dohodli něco jiného, tak třeba se třeba uvidíme. Myslíte, že Miroslav Kalousek by... Ale odměru přeci žádá premiér, ne Miroslav Kalousek. Tak, ale ne, já narážím jenom na to, že pan předseda tady naznačil trochu tajemně, že jakoby, že něco možná udělá koaliční partner. Nechte mě mluvit, pane předsedo. Dobře, ale já to budu jako druhá věc, pokud jde o slabý mandát, samozřejmě, že ta vláda má relativně slabý mandát tím, že má oporu 101 mandátu ve sněmovně. To je pravda. Ale druhá věc, kterou bych chtěl také jasně říci, opozice má také svoji odpovědnost. Když sociální demokraté, pane předsedo, byli v opozici, všechna média i ODS křičeli a říkali, sociální demokraté, musíte být státotvorní, nemůžete zemi vystavovat permanentní nestabilitě. A sociální demokracie, pane předsedo, v roce 96, přestože jste neměli většinu, tak vám v klidu umožnila vzniknout, zajistila to, že jste mohli v klidu vládnout při těch klíčových věcech, protože jsme to pro zemi považovali za potřebné. Protože stabilita je něco, co má svoji hodnotu pro každého člověka v tomto státě. Pane premiére, já tím chci jenom říct, že ODS skutečně není konstruktivní opozicí a ta metoda nulové tolerance je sice se stranického pohledu nepochybně výhodná, ale této zemi škodí, protože býti proti všemu za každou cenu, tak jak to ODS poslední roky předvádí, to je prostě něco, co si sociální demokracie v opozici pod tlakem tehdejší vlády a tehdejších médií nemohla dovolit a nedělalo to kvůli této zemi. Vy to děláte. Já to samozřejmě odmítám. Vy přece nemáte žádat o důvěru jenom proto, jestli to ústava nařizuje nebo předpokládá, ale mimo jiné proto, že této vládě nevěří a nechce jí pokračování 80% občanů v této zemi. To bych řekl, že je dost vážný důvod po trojích prohraných volbách, aby se nad tím zamysleli a tu důvěru žádali. Pokud to neuděláte, my to hlasování vyvoláme. Aby to byl úspěšný pokus vyslovení nedůvěry vládě, aby neskončil jako pokus předchozí. Vy máte zajištěný dostatečný počet hlasů, aby vláda... Já jsem nikdy neobcházel poslaneckou sněmovnu ani v dobách, kdy se to o mě říkalo. To znamená, že každý, kdo dá podporu této vládě, staví se za Stanislava Grosse, tak samozřejmě bere plnou zodpovědnost za to, za ty další kroky té vlády a za to, že máme Stanislava Grosse v čele vlády. Dostal se do situace, kdy jsou už na něho vtipy. Já bych taky chtěl, aby na mě byly vtipy, ale skoro Stanislavu Grossovi závidím. Já chci říct, že odmítám naprosto, že jsme nekonstruktivní opozice. A dokázal bych to dokladovat na desítkách příkladů. Hlasování v poslanecké sněmovně, přistoupení k celé řadě dohod, které jsme udělali, nejenom o důchodové reformě, ale o celé řadě dalších otázek. Já odmítám naprosto jednoznačně to, že jsme nekonstruktivní opozice. Já chci říct, není to tak, pane předsedo. Já chci říct, že pravda je opačná. Hlasování například minulý čtvrtek o školském zákoně probíhalo na formátu 111 hlasů. Těch 111 hlasů byly hlasy sociální demokracie a komunistů. Tady probíhá již delší dobu hlasování na bázi levicové, já to nespochybňuji, a potom se netvařme, že máme nějakou koalici a její podporu, když tady vládne poslanecká 111. Podle vás funguje delší dobu a u klíčových zákonů, které chce prosadit sociální demokracie, ta 111 funguje naprosto přesvědčivě. Dá se to najít samozřejmě při hlasování.
Já jenom bych byl rád, kdyby jsme šli vždycky, pan předseda tady vyřkne x tezí a pak se těžko k ním vracet. První teze, která byla vyřčená, že 80% lidí si přeje odchod této vlády. Ano, já ty průzkumy znám, respektuji a já si vážím vůle lidí. To neznamená, že se na tom nedá pracovat a že na tom nechci pracovat. A myslím si, že máme čím přesvědčit lidi, že vláda je schopná ještě ledas co pro tuto zemi udělat. Ale kdyby tento přístup měli kolegové z ODS, tak by musel platit i k Senátu, protože také 80% lidí si nepřeje Senát. A tam jsem zaznamenal přesně opačný postoj. Když my jsme toto téma navrhli, nebo o něm začali hovořit, tak jste měli kategoricky odmítavý. Tak já tím chci jenom říct, já nechci zatahovat debatu do debaty k Senátu. Ale myslíte, já tím že... chci jenom říct, že pokud ODS chce argumentovat k vládě průzkumy a k Senátu to odmítá, tak to je prostě něco jiného. Druhá věc, co se chci zmínit, 111. Kdybyste se podívali na statistiky hlasování, tak asi v 70% případů hlasování hlasuje ODS společně s KSČM. Tento argument odmítám, pane předsedo, protože... Musím říct, že to je jedině případ, kdy hlasujeme proti vládě, oni z leva, my z prava. Vy to dobře víte, tak to je, takže ten argument je naprosto scestný. Je to v těch případech, kdy zaujímáte vy permanentně destruktivní politiku vůči všemu, co vláda předkládá. A na druhé straně samozřejmě komunisté jsou komunisté a velmi často mají stejný pohled. Ale tato čísla jsou čísla prostě, které... Pane premiére, vy tvrdíte, že chcete těch 80% lidí, kteří vyslovují nedůvěru této vládě, alespoň podle některých průzkumů veřejného mínění přesvědčit. V tomto studiu jste před 14 dny mluvil o tom, že po sjezdu ČSSD předložíte onu smlouvu s občany, což by měl být, řekněme, dokument, který by měl získat zpět ztracenou důvěru veřejnosti ve váš kabinet. Kdy předložíte onu smlouvu? Tak já jsem říkal, že to bude v průběhu tohoto měsíce a za druhé také jsem včera o tom hovořil již na sjezdu, protože to není takový ten klasický programový dokument. To je jakási vize, protože tato republika má velkou šanci v nadcházející dekádě do roku 2015 se dostat mezi nejbohatší země Evropské unie. Jsme schopni, pokud se nebudou dělat věci, které budou ohrožovat vývoj v této zemi, tak jsme schopni do roku 2015 být nad průměrem 90% hrubého domácího produktu a poskočit z toho stávajícího 32. místa do první dvacítky v tom, co je pro lidi nejpodstatnější. To znamená oblast životní úrovně, to se měří index životní úrovně obyvatel. My jsme dnes na 32. místě. Tato vláda, první i druhá sociálně demokratická vláda, nastartovali hospodářský růst. Pane poté, co jsme přišli... nepřeceňujete vliv vlády na fungování ekonomiky jako celku? No. Vy to téměř vydáváte za úspěch. Mluvil jste v těch víkendových zpravodajských relacích o tom, že Česká republika je šampionem. Nepřivlastňuje si vláda úspěchy, které jsou úspěchy lidí této země, podnikatelů a podobně? Ale já vždycky říkám i vlády. A vláda v tom má samozřejmě velmi důležitou úlohu, protože kdyby byla situace opačná, byli bychom pod tvrdou kritikou opozice, byli bychom pod tvrdou kritikou médií, kde bychom slýchávali, jak je pevná vazba mezi politikou vlády a reálnou sociálně ekonomickou situací. Ta situace je u nás dána. Když se podíváte na strukturu růstu hrubého domácího produktu a na to, co ji generuje, což je především export v tuto chvíli, a co generuje nejvíc export, tak jsou to dneska firmy, které do České republiky vstoupily na základě vládních investičních pobídek. A nejsou to ale i dluhy, což argumentuje ODS. Já když jsem slyšel slova na vašem sjezdu, pane předsedo, o tom, jací jsme šampioni, já nejsem defetista a neříkám, všechno je špatně. Jestli je něco dobře v této zemi, tak to v žádném případě není vaše zásluha a vaší vlády. Vy přece nic jiného říkat nemůžete. Ale to není, toto neříkáme, my to říká OECD, zpráva OECD, prosím vás, nechte mě domluvit. Zpráva OECD z loňského roku říká zcela jasně, chválí podnikatele a banky za zvýšení produktivity práce, zvýšení exportu schopnosti, zvýšení investic. Nechválí vládu, říká, jestli něco brzdí českou ekonomiku, je to právě česká vláda, která i v době relativně slušného hospodářského růstu nedělá ty věci, která by dělat měla. V podstatě predikuje další problémy, které mohou přijít v následujících letech, kdy ta ekonomika evropská neporoste takovým způsobem, tahají samozřejmě ty přistupující země. My jsme nejhorší s Maďarskem, nechejte mě domluvit, nejhorší s Maďarskem v rámci přistoupivších zemí Evropské unie z hlediska hrubého domácího produktu. My máme přes veškeré vaše snahy o aktivní politiku zaměstnanosti
nezaměstnanost přes 500 000 osob. Vy jste neudělali za celých 8 let nebo 7,5 roku vůbec nic. Vy jste ani nezačali s nějakou reformou zdravotnictví. Máte 5. ministra zdravotnictví. Řekl bych se sestupným trendem. Vy jste neudělali vůbec nic z těch věcí, které jste slíbili. Jakou společenskou smlouvu nám chcete nabídnout, když jste ji nabídli před volbami v roce 2002? To byla ta vaše společenská smlouva. Na základě té jste vyhráli volby. Tak to realizujte. Nerealizujete nic, slibujete pořád to tež. Ne, pane předsedo, proč se rozčilujete? To vypadá... Já se nerozčiluju. No to vůbec se nerozčilujete. Ne, v každém případě za prvé, zpráva OECD, tak jak jste interpretoval, takto položené argumenty, které jste řekl, jsou lživé, pane předsedo. Hmm. To je pravda a na to jsem schopen se vsadit. Zpráva OECD naopak konstatuje, že vláda České republiky zahájila reformy, které pomohly současnému růstu. Pokud jste hovořil o investicích, bez systému investičních pobídek, bez systému daňové politiky, kterou uplatňujeme a prosazujeme, by nikdy takovéto investice do české ekonomiky nešly a to vy prostě víte a když to víte a nechcete to přiznat, tak vám nic jiného nezbývá v tento okamžik. Ne, nechte mě domluvit. Já s tím? Ne. Pokud jde o nezaměstnanost. Nezaměstnanost je problémem. Stále je Česká republika pod průměrem Evropské unie a v posledních 3 měsících klesá nezaměstnanost. Byť mírně, ale klesá. A pokud jde o záležitosti týkající se hrubého domácího produktu, to, že jsme nejhorší, pane předsedo, je zapotřebí se podívat na základnu, z které se tyto se hrubý domácí produkt vypočítává. Pokud to přepočítáte na základnu, tak Česká republika, ať se vám to líbí nebo nelíbí, já rozumím, že politicky se vám to nehodí, je nejlepší z okolních nových zemí Evropské unie. Není to jen zásluhou vlády, to já netvrdím, je to zásluhou podnikatelů, pracovníků. Navzdory vládě bych řekl. No, to je sice vaše interpretace, že se mohu, vám jiného zbývá. Já vám, víte, vy se oháníte většinou tím, na co nemáte úplně vliv. Já tady ukážu na kameru investiční pobídky versus nezaměstnanost, což je graf, který ukazuje, že investiční pobídky nemají žádný vliv na řešení nezaměstnanosti v této zemi. Můžu k tomu, pane ukážu, pane, prosím vás, ne, náklady na výběr daní. Ne, Česká počkejte. Republika má nejvyšší náklady, pane, na výběr daní. Daleko vyšší, než mají ostatní. Já můžu ukázat, jaká je regulace pracovního práva. Pane, já můžu ukázat, že jsou investice do výzkumu. Ne. Všechny tyto indikátory jsou negativní. Pane předsedo, vy vždycky tady vystřelíte argument s tím, že chcete, aby na to nebyla šance reagovat. Nechte mě mluvit. První, co chci říct k investičním pobídkám. Nebýt investičních pobídek, tak tady nejsou firmy, které dneska zaměstnávají 68 tisíc lidí. Pravda. Není to pravda, chcete se o tom vsadit? Já se klidně s vámi vsadím o tom, že ten důvod, proč jsem ty firmy šly, byl až druhotně o investičních pobídkách. Aha, a primárně byl o tom, že jsme země, která se do jisté doby prezentovala levnou pracovní silou, tento parametr začíná vyprazdňovat. Že jsme země, která je dobře lokalizovaná v centru Evropy, že jsme země, která má poměrně relativně nízkou míru korupce, která se v čase zhoršuje, že jsme země, která má plno parametrů, které upřednostňují ty zahraniční firmy pro své investice. Investiční pobídky jsou poslední šlehačkou na dortě. Řekněte mi jednu věc, pane předsedo. Proč v době vaší vlády jsme byli nejhorší ze všech nových zemí Evropské unie dnešních? Proč jsme v té době vaší vlády byli nejhorší a dnes jsme nejlepší? Odpovězte mi na tu jednu otázku. Já vám musím říct, že rozhodování o investicích záležitost roku, dvou, tří. Nebyli jsme nejhorší. Celá řada investic, které se realizovaly za Zemanovy vlády i za Špidlovy vlády, začínala při organizaci, ať už to byly, já nevím, Nemaga další, začínaly právě ty předchozí vlády. Já odmítám investiční pobídky jako první stimulátor. Ale odpovězte mi na otázky, proč za vás jsme byli nejhorší a dnes jsme nejlepší. Neodpověděl jste. Pane předsedo, vy nevíte jednu věc a nevíte, pánové, my se tady zjevně neschodnou. Pojďme k dalšímu tématu. Sociální demokraté si dali plán. V příštích volbách chtějí získat 30% hlasů. Když je nezískají, má se konat mimořádný sjezd, na kterém předsedají všichni místopředsedové, rezignují. I to je jedno z usnesení, které si sociální demokraté dali a schválili na víkendovém sjezdu ČSSD v Brně. Sociální demokraté dvakrát za sebou vyhráli parlamentní volby v roce 1998 i 2002, vždy s víc než 30% ziskem. Nově zvolený předseda ČSSD premiér Stanislav Gross mění, že mu k dobrému volebnímu výsledku nahrává ekonomická situace České republiky. Podle něj je nejlepší za posledních 8 let, což je zásluha 3 vlád ČSSD. Česká republika je v roli šampiona.
Česká republika prožívá dobré období a nepřijde-li nějaký modrý experiment, tak máme dobrý základ na to, aby i v budoucnu, v těch nadcházejících letech, období prosperity pokračovalo. Premiér Stanislav Gross nenechal v pátečním projevu na sjezdu sociální demokracie nic suchou na nejsilnější opoziční straně, tedy ODS. ODS by k tomuto stolu pozvala opět jenom určitou část vyvolených. Tito vyvolení by tento stůl opět rozebrali a pak by zase zmizeli někde na Bahamách. Do občanských demokratů a také do prezidenta republiky se lidově řečeno pustil ministr financí. Nový první místopředseda ČSSD Bohuslav Sobotka řekl, že Václav Klaus se opět chová jako čestný předseda ODS. My musíme zabránit tomu, aby tady po řádných volbách, ale i před řádnými volbami vznikla loutková vláda Václava Klause. Sociální demokraté si sice odhlasovali usnesení, že by jejich vláda měla dovládnout do konce volebního období, postavili se tak proti předčasným volbám. Příznivců předčasných voleb ale přibývá. Koaliční lidovci tvrdí, že pokud Stanislav Gross nerezignuje na funkci premiéra, začnou vyjednávat o možnosti předčasných voleb. Pane premiére, budete rezignovat ano nebo ne? Nebudu. To znamená, že jste připraven na to, že lidovci budou vyjednávat o možnosti zkrácení funkčního období? Samozřejmě bude vyjednávat s každým, kdo bude žádat o jednání. Faktem ale je, že KDU-ČSL mění každý týden svá stanoviska. Pokud byste si udělali chronologicky, seřadili jejich stanoviska, tak jak je dali za poslední měsíc, tak je tam pokaždé něco jiného. Promiňte, ale na tom požadavku na vaši rezignaci stále trvají. To znamená, vy jste připraven na to, že KDU-ČSL bude vyjednávat o zkrácení volebního období. No, já netvrdím, že o tom budeme jednat my aktivně, ale když nás někdo požádá o jednání, tak ho neodmítneme, ale to neznamená, že se dohodneme. Pokud se nemýlím, má se v úterý konat schůzka K9. Očekáváte, že o tom budete mluvit? Tak předpokládám, že kolegové z KDU-ČSL o tom budou chtít hovořit, takže my se tomu vyhýbat nebudeme, ale spíš musí říct, co chtějí udělat, protože míček je evidentně na jejich straně hřiště. Pane předsedo, je podle vás reálné, aby se opravdu předčasné volby konaly? To znamená, vítáte to, že lidovci tvrdí, že pokud premiér Stanislav Gross nebude rezignovat na funkci premiéra, tak lidovci chtějí také vyjednávat o předčasných volbách? Tak pro mě je důležité, jak se k tomu staví jednotlivé strany v parlamentu. Komunisté předčasné volby odmítají, socialisté předčasné volby odmítají, dokonce si to odhlasovali. Unionisté, ti žádné volby předčasné nepotřebují, to znamená jejich politický konec. Lidovci s tou myšlenkou pouze koketují. To znamená, jestliže jedinou stranou, která si přeje předčasné volby, a to ne proto, že bychom byli, jak někdy uvádí Stanislav Gross, natěšení na strakovku, myslím si, že to je ten poslední důvod. Je to důvod, že si myslíme, že tahle koalice a speciálně Stanislav Gross poškozují Českou republiku nejenom vnitřně, ale speciálně v zahraničí a Evropské unii. Budeme se o tom ještě bavit. To znamená, jestliže jsme sami máme 57 hlasů poslanecké sněmovny, to předčasné volby nebudou. To znamená, předčasné volby budou jedině v tom případě, že ta koaliční krize, a to je záležitost pana předsedy Grosse, pana předsedy Kalouska, pana předsedy Němce, dostoupí do takové fáze, že už nebude cesty zpět a budeme muset hledat nějaké řešení, které povede k nějakým dřívejším volbám a k tomu, že se znovu rozdají karty. Zatím to tak nevypadá. Když vy mluvíte jako ODS o předčasných volbách, jako o jednom z možných východisek, neli o hlavním východisku ze současné politické krize, podobně mluví prezident republiky Václav Klaus. Co byste odpověděl na ta slova Bohuslava Sobotky, která zazněla na sjezdu, že se Václav Klaus chová jako čestný předseda ODS, že ta věc je koordinovaná s prezidentem? Tak není koordinovaná. Já myslím, že každý, kdo, a je to 80% občanů a je to celá řada lidí, které potkávám, kteří si nepřejí nic jiného. Já myslím, že prezident Klaus vyjadřuje názor českých občanů. Nikoliv, já že bych společně řeknu, s ODS jedinou věc, vždycky volby. Po každém kongresu, kde, jak já říkám, modří ptáci natřesávají svá peříčka a říkají ty ošklivá slova a věty na adresu sociálních demokratů, tak to zdaleka nedosáhlo těch urážek, které byly na tomto sjezdu. No. Sociální demokracie. Pane předsedo, to říkat věty vážně o tom, že Al-Kaida, ruská mafie nejde nebezpečná jak ODS, nechávám je to poměrně chladným, beru ty sjezdy a kongresy jako nutný kolorit politické scény. Nicméně, když člověk poslouchá ty budoucí protagonisty příští vlády, Grosse, Sobotku... Počkejte, ale to je současná vláda, já myslím, že budoucí vláda no je i budoucí, té vlády, té vlády po tomto sjezdu. To bych nechal na voličích, pane premiére.
Tak je mu z toho trochu zlé, jsou to nedospělí chlapci. Musím říct, že ty věty byly šílené, ta hra na šampiony. Já bych se vrátil zpátky na zem, bavil se o reálných problémech, bavil se o tom, za co může vláda, za co můžou podnikatele a jaký je obraz České republiky a speciálně této vlády a jeho premiéra v zahraničí. A to ještě, pane předsedo, bude říct. Velmi smutné a já často cestuju po Evropě a musím bránit svou zemi a svou vládu. Ale ještě, k tomu ještě bude. Pane premiére, tady moderuji já s dovolením, dovolíte-li. Dovolím, no. Ano. Vy mi teď odpověste. Zatím. To je něco, o čem nevím, pane? No tak říkal, že dovolí, já říkám zatím. Ano. Pane premiére, základní věc, která se ještě týká vaší vlády. Zdeněk Škromach, vicepremiér, minister práce sociálních věcí, mi řekl zhruba před 2 hodinami, že s největší pravděpodobností zůstane ve vládě. Jeho definitivní rozhodnutí zazní v úterý. Jste rád, že Zdeněk Škromach uvažuje o tom, že ve vládě se trvá, protože prý dostal desítky či stovky SMSek, aby ve vládě zůstal? Tak já už jsem jasně si vyjádřil, že bych byl rád, kdyby Zdeněk Škromach pokračoval ve své práci ve vládě, pokud se takto rozhodne, já budu opravdu rád a těším se na tu spolupráci. Jak to ale uděláte s ministrem financí Bohuslavem Sobotkou? On se stal prvním místopředsedou ČSSD, vy jste říkal, že je celkem logické, aby první místopředseda ČSSD byl i vicepremiérem, to znamená, že se rozšíří počet vicepremiérů vaší vlády? Nebudeme rozšiřovat počet vicepremiérů v naší vládě, to není ta klíčová záležitost. Tak klíčové je. Pročkejte, vy jste něco říkal před stranickým sjezdem. Ano, ale to bylo také v trochu jiné době, ne v době, kdy Zdeněk Škromach už táhl tou svojí volební kampaní takto rázně, jak v tuto chvíli. To znamená, že Bohuslav Sobotka nebude vicepremiérem. No tak může se stát, že z vlády některý vicepremiér odejde a pak se Bohuslav Sobotka může stát vicepremiérem. Chcete tím říct, že Martin Jan by se měl obávat? Nejde o Martina Jána. Tak o koho jde? No tak pokud naši koaliční partneři se rozhodnou, že je teď ze stranických důvodů pro ně vhodnější odejít, no tak odejdou. A může být Slávek Sobotka vicepremiérem. Už jste mluvil s Jaroslavem Palacem? Počkejte, já bych chtěl dokončit jenom ještě ke Zdeňkovi Škromachovi. To je člověk, který si myslím, že odvádí dobrou práci a byl bych rád, kdyby v té práci mohl pokračovat. Takže pokud se takto Zdeněk rozhodne, budu velmi rád a rád s ním budu spolupracovat. A teď otázka týkající se Jaroslava Palace. Vy jste včera na sjezdu ČSSD prohlásil, že s ním ještě chcete mluvit. Už jste s ním mluvil o jeho výrocích a uvažujete o jeho odvolání? Tak ještě jsme spolu nehovořili a platí to, co jsem řekl. Já preferuji některé věci probírat s lidmi z očí do očí, než prostřednictvím médií. Faktem je, že Jarda Palas mě překvapil, protože jsme spolu hovořili několik dní před sjezdem. On zaujímal úplně jiné stanovisko. Na sjezdu najednou vystoupil takto. Něco ho k tomu vedlo, budu mě zajímat samozřejmě co, ale to je samozřejmě úplně jiný případ, než Zdeněk Škromach. Zdeněk Škromach legitimně kandidoval a já jsem jasně řekl, že na nikoho, kdo kandiduje proti mně nebo mě nevolí, já prostě vůči nikomu zášť necítím. Já akorát nemám rád, když někdo něco jiného říká a pak najednou na poslední chvíli změní úplně stanovisko z nějakých mě neznámých důvodů. Teď ještě jedna zásadní otázka. Promiňte, ještě jedna zásadní otázka a ta souvisí s tím, zda možný odchod Jaroslava Palase by byl jedinou změnou, ke které sáhnete v souvislosti s vládou, v případě, že neodejdou lidovci. Nejde o rekonstrukci vlády. Uvažujete nyní o rekonstrukci vlády? Není to tak, že bych měl v tento okamžik připravený nějaký seznam členů vlády, které bych chtěl vyměnit. V té fázi uvažování nejsem. Ale musím se vrátit ještě k tomu, co říkal předseda Topolánek. O tom, že na našem sjezdu, že padaly nejtvrdší výrazy. Pane předsedo, vy už zapomínáte na to, co se odehrávalo na sjezdu ODS. Výroky typu Grostapo a řada dalších, o kterých jste vy veřejně prohlašoval, že se vám to nelíbilo a svým způsobem jste se snažil to žehlit za některé své kolegy. To byly výrazy, které jsou minimálně srovnatelné s tím, co zaznívalo zde. A myslím si, že daleko tvrdší. Al-Kaida na vašem sjezdu, pane premiére, ve vztahu k ODS? Ne, to nebylo ve vztahu k ODS, to bylo ve vztahu k ohrožení lidí jako takových, protože samozřejmě to, co předvádí ODS se svojí modrou šancí, a dostaneme se k tomu, jsou věci, které dopadnou velmi negativně na normální lidi v tomhle státě. A to se dá dokladovat na konkrétních číslech, až se dostaneme na daně. To znamená, že vám tento příměr, když Mirek Topolánek Grostapo by sám nepoužil jako výraz, vám tyto příměry přijdou jako trefné, nebo slyšel se za ně trochu? Ode mne jste je neslyšel, já bych je nepoužil. No ale vy jste teď je de facto dál, jste je posvětil. Já jenom, že pokud to tady bude realizovat ODS. To není pravda, já jenom jsem
oponoval tomu, že někdo řekl, že ODS je jako Al-Kaida. To není pravda. Šlo o věci, které ODS představuje a bude se snažit prosadit způsobem, který budou mít negativní dopad na život lidí. No, pane předsedo, tomu se sice můžete smát, ale ti lidé se smát nebudou. My se tady bavíme už po několikáté spolu, co Zdeněk a co Martin a co Slávek. A já mám pocit, že to nikoho nezajímá. Ty vaše vnitřní problémy nikoho nezajímají. My tady pořád řešíme, jestli odejde Zdeněk a co Jarda. Jardovi jsem říkal, Jarda řekl mě, pokud opravdu hodnotíte ty lidi kolem sebe podle toho, co o vás řekli, a ne podle toho, co udělali, Palas přece měl z té vlády odejít už dávno. A vemu jenom několik titulů a můžeme se o nich bavit. Cukerný pořádek, Řepkový líh. Ti, co poslouchají a rozumí tomu trochu, tak přesně ví, o čem mluvím. České lesy. A můžu pokračovat. To je jedna kauza za druhou. Promiňte, a můžu říct předsedo, jednoho... Vžijte se do role Stanislava Grosse. Vy byste měl před kongresem ODS. Měl byste ve vládě Jaroslava Palase. Hypotetická otázka. Vy byste ho před sjezdem, když kandidoval na místo předsedu ČSSD, vy byste ho odvolával za cukerný pořádek, za řepku olejku. Já se přiznám, že za to všechno, o čem jsem hovořil, ano. On víte, co on je zapotřebí, ale brát to opravdu objektivně. A faktem je, že ekonomické rezorty a rezort zemědělství mezi ně patří. Řeší případy, kde se dostávají do velkých střetů velké ekonomické skupiny a velké ekonomické zájmy. Děje v Českých lesích, Počkejte, ale právě případ Českých lesů je trochu jiný případ, než o kterém hovoří pan předseda Topolánek. Protože v Českých lesích to, co by nastartovalo ministerstvo zemědělství, je cesta, která vede k úsporám státního majetku v řádech x set milionů ročně. A to není špatná cesta. Zvolili špatnou metodu. To je věc, za kterou musí nést někdo zodpovědnost, no ale směr je správný. Ano, otázka, počkejte, ale zněla, proč jste tedy Jaroslava Palase dávno neodvolal. Počkejte, pane redaktore, ale jestliže se ministr rozhodne napravit to, co bylo spackáno v roce 94, když za tehdejší vlády se nastavily podmínky, které znamenaly, že české lesy jsou takzvaně na nule a soukromé privátní těžební firmy kupují dříví na stojato, což je neobvyklé skoro nikdy všude ve vyspělém světě, a vzpomněme si na některé staré české písničky, a vydělávali na státní majetku soukromé firmy a státní české lesy byly skoro na nule, to prostě nebyl normální. Pane premiére, jak jsem mluvil s těmi lesníky, tak přistoupím-li na tezi, že se snažil Palas napravit něco zpackaného a byl v tom ještě větší zmatek, alespoň na začátku roku, tak... Pane redaktore, ale počkejte, přeci když nějaké firmě vemete 100 milionové zisky, tak se bude bouřit. Přece neočekáváte, že někdo, kdo přijde o 100 milionové zisky, ale z našeho státního majetku, tyto neoprávněné zisky, když se mu snaží někdo stlačit do nějakých rozumných mezí, že bude říkat, že je všechno v pořádku. Pane, předseda ODS Mirek Topolán tady jasně řekl, že věcné důvody pro odvolání ministra Jaroslava Palase už dávno existovaly. Proč jste... No a pan předseda Topolánek je zjevení pravdy? To přece není zjevení pravdy. Takže to je první věc, kterou chci říct. A druhá věc, počkejte. Opravdu se vrátí k tomu, aby jsme nechali ty Zdeňky a Slávky. A no ne, ale tak počkejte, já jsem to není podstatné, kdo je ministrem, jak řídí svůj rezort. Mně teď nejde o to, jestli Zdeněk tak, zůstane, tak Karlička ve vládě bude. Dost. Máme na to, já řeknu na to prostředek interpelací. Nicméně je jednoznačně zodpovědnosti předsedy vlády, koho má ve své vládě. Já chci jenom říci, že ty kauzy, o kterých hovořil předseda Topolánek, některé z nich souhlasím, ale ta jedna, která byla vyjmenována České lesy, tak ten směr, kterým šlo ministerstvo zemědělství, je směr správný, protože chrání majetek tohoto státu, majetek každého občana. Metoda nebyla nejšťastnější, to beru. Ale, pane premiére, když mluvíte o tom, že v současné době nemáte v šuplíku návrh změn na rekonstrukci vlády, nicméně chcete s Jaroslavem Palasem mluvit o možném jeho odvolání z vlády. Podle vás nejsou, když se podíváte na věcné fungování vašich ministrů, které máte ve vládě, podle vás nejsou důvody k odvolání dalších lidí, například ministryně zdravotnictví Milady Emmerové, která odkládá koncepci zdravotnictví, ve vládě ji neprošla, dochází ke střetu mezi vicepremiérem pro ekonomiku Martinem Jánem a ministryní zdravotnictví? Tak za fungování rezortu je odpovědné ministerstvo zdravotnictví primárně, to je první věc. A druhá věc, ta koncepce, v tomto případě, já říkám ministerstvo,
kompetenčně. A druhá věc, pokud jde o koncepci, ta bude ve vládě projednávána a samozřejmě, že uvidíme také, jaký bude její výsledek, ale já nebudu v tuto chvíli zpochybňovat pozici žádného člena vlády, protože to samozřejmě vede k tomu, že pak ten jeho rezort se přestává být akceschopný. Prostě jsou věci, které se musí řešit způsobem, kde je zapotřebí s lidmi nejprve promluvit, říct jim, jaký bude vývoj a rychle to řešení případně realizovat. Pane předsedo, vy jste řekl, že existují lidé ve vládě, pokud odhlednete od vaší teze, že by se vláda měla poroučet jako celek. Kteří lidi podle vašeho názoru by měli z vlády odejít kvůli věcným důvodům? To bychom museli probrat, to ministerstvo každé a na každém bych něco našel, ale to není moje zodpovědnost a k tomu já se vyjadřovat ani nechci. Já si říct, tady několik měsíců probíhá naprosto destrukční stav, ta vláda je neakceschopná, ta vláda nevládne. Říkají to i koaliční partneři někteří, koaliční partneři, speciálně lidovci, chtějí změnu. My se na to bohužel musíme dívat. V žádném případě nejsme nekonstruktivní jako opozice. Celou řadu věcí, které jdou ve směru našeho programu, se podpořily. Já bych jenom uvedl v poslední době dvě věci klíčové, které vidím z hlediska hospodářského prostředí. A to je změna jednání a zrychlení jednání před obchodními registry. To je samozřejmě pomoc na přípravě bankrotového zákona nebo zákona o konkurzu vyrovnání. Já chci říct, že vůbec není pravda ta teze, že jsme nekonstruktivní opozice. My se na to musíme dívat, máme svých 57 poslanců, bohužel se setkáváme čím dál tím víc s názorem, že Česká republika je poškozována a zahraničí teda zcela evidentně. Snad se k tomu konečně dostaneme, abychom se bavili, co udělal Stanislav Gross z Bruselu minulý týden pro to, abychom opravdu byli tou zemí, o které hovořil na 20. místě z hlediska životní úrovně. Pojďme se teď bavit o věcech, které se týkají také všech občanů České republiky, a to zatížení jejich peněženky. Jedna rovná daň proti dílčím změnám současného systému, tak je možné popsat střet opozičních občanských demokratů a sociálních demokratů o reformu daní v České republice. Sociální demokraté přišli s návrhem daňové reformy v únoru. Do vlády se má návrh dostat do května. Vládní novela o daní z příjmu je založena na kombinaci snížení sazeb, zavedení slevy na dani a valorizace pásem. Považujeme za potřebné, aby se začalo, a to i daňovými nástroji, aby se začalo vyplácet, přijímat práci i tu, která je, řekněme, méně placená, tak aby se zvyšoval rozdíl mezi závislostí na sociálním systému České republiky a na příjmy z ekonomické aktivity. Ten náš návrh snižuje daně 4 milionům lidí, návrh ODS zdražuje pro 4 miliony lidí, aby snížil daně několika set tisícům těch nejbohatších. Občanští demokraté, kteří dlouhodobě prosazují svoji rovnou daň, tvrdí, že vláda, která další snižování daní odmítala, si teď chce získat zpátky přízeň voličů. ODS také razantně odmítá argumenty politiků sociální demokracie, že rovná daň je výhodná pouze pro bohaté. Rovná daň je koncept, který zvýhodní všechny. Nejenom tím, že jim dá nízké daně, ale že je zjednoduší a hlavně, že všem dá motivaci pracovat. Mimochodem taky všem dá motivaci, aby své příjmy zdaňovali, protože platit malou daň je lepší, než utajovat jakékoliv příjmy. Politici se sice v posledních týdnech předhánějí, či návrh na snížení daní bude pro občany výhodnější, zapomínají však na druhou stránku věci, kde všude by se ve státní pokladně mělo šetřit. Návrhy na lepší hospodaření státní pokladny politici rozhodně nemají tak propracované jako návrhy, jak a komu snížit daně. Pane předsedo, jednoduchá otázka. Není ta kritika, stupňující se kritika ODS dána tím, že se bojíte snižování daní a daňové reformy současné vládní koalice, respektive ČSSD, a proto jste mírně řečeno vystartovali a stupňujete tlak na vládu? Tak, já tady mám jeden graf, který chci ukázat, efektivní daňové zatížení firem, kdy ze všech přistupujících zemí jsme my těsně před Maltou z hlediska nejvyššího daňového zatížení. A ukážu ještě jednu věc, ale to taky je, toto je daňové přiznání pomocí rovné daně, toto je daňové přiznání, které teď všichni vyplňujete,
Vy už jste vyplnili daňové přiznání, pane předsedo. Já už jsem dal podklady a stihnu to. Jo, stihnu. Já chci říct, že my máme dlouhodobě ten koncept propracovaný, ale samotné snižování daní přece není jediný nástroj k tomu, aby se ozdravila ekonomika, aby se nastavil ekonomický růst. Zase vrátím k tomu. Ano. Jednoznačně to všechny ty výpočty, které jsem slyšel od řekl bych dobře naučeného školáka Sobotky v posledních týdnech. Jeho některé články o rovné dani jsou natolik urážlivé, že já na to musím reagovat. Oni jsou pravdivé. Neurážejte ho osobně, když tady není. Protože samotná sazba, o které se bavíme, a my jsme zvolili sazbu 15%, taky proto, a to přiznávám, že ta nejnižší sazba u fyzických osob byla 15%, je svým způsobem symbolická. Klíčové je, jakým způsobem byl nastaven odpočtatelné položky, nebo ta odpočtatelná položka, která teprve to k tomu dodává to, kolik bude každý platit. Já si vůbec nemyslím, že daňové snížení má být výhodné, protože toto je hlavní otázka, pro koho je a pro koho není výhodné a nevýhodné. Pane předsedo, daňové vyčištění daní, a to jsme se o tom bavili, ta ochota platit daně, investice, které jdou za tou nejlepší investiční pobídkou, a to je právě to přijatelné daňové prostředí, a ne prohibitivní daňové prostředí. Samozřejmě daňová rezidentura, kdy nám dneska utíkají daňoví rezidenti, například na Slovensko, společně se snížení ceny práce a s reformami na výdajové straně, to je teprve ekonomická reforma, o které jsem ochoten se bavit. Ano, pane snížení z 15 na 12% u skupin obyvatel, v níž v rovné dani v tom systému, někteří z nich žádné daně platit nebudou. Pane předsedo, vy tady ukazujete formulář daňového přiznání rovné daně, pokud to zavede ODS. Proti rovné dani je však, respektive i její výšce, je váš možný koaliční partner KDU-ČSL. Tady vláda chce navrhnout, pokud se nemýlím, například pro osoby samostatně výdělečně činné, paušál až ve výši, pokud se nemýlím, 60-75%, což by zjednodušilo přiznávání u milionu osob. Tak. Já si to nechci vypočítávat, vy jste mluvil předtím dost dlouho, já se omlouvám, pane předsedo. Já chci říct, že paušál není vůbec novinka, my jsme o něm také uvažovali. Nakonec nám připadá rovná daň, jak pro daně pro fyzické osoby, právnické osoby i DPH, i když tam z lidovci bude problém a my o tom víme, nejjednodušší metodu, která se osvědčila v celé řadě zemí. Ano, já souhlasím s tím, že jsou to země, které do Evropské unie přistoupily. Že to nejsou ty staré země, které naopak mají právě s daňovým zatížením velké problémy. Vy, pane předsedo, tvrdíte, že jste konstruktivní opozice. V případě, že vláda tento svůj návrh daňových změn předloží v květnu, budete konstruktivní a například zvýšení paušálu, podpoříte ho? Zatím to vždycky bylo tak, že společně s věcmi, které bychom podpořili, jako bylo například snížení daně z příjmu pro právnické osoby, šlo v jednom zákonu tolik negativních věcí, že jsme jako celé ten zákon podpořit nemohli. Dobře. Nicméně já souhlasím, že, a vláda by to mohla udělat, že by mohla například zvýšit sníženou sazbu DPH z 5% na 8%. Měla by mi odvahu to udělat, Slováci měli. Dobře, tak a jestli mohu chvíli reagovat já. Nejprve k těm argumentům, které tady říká pan předseda Topolánek. Zaprvé, pokud je o efektivní míru zdanění firem, nebyla v České republice vláda, která by tak výrazně snížila daně firmám jako vláda sociální demokracie. To je fakt, se kterým těžko někdo něco nadělá. Za poslední 3 roky jsme snížili efektivní míru zdanění firmám o 34%. Nikdo v minulosti ani vlády ODS to neudělali. Fakt číslo 1. Může se vám to nelíbit, ale je to pravda. Pamatujete si, že 90 na daňovou soustavu? Asi ne. Ale počkejte, platí to, co jsem řekl, nebo neplatí? Platí, to je fakt. Těžko s tím budete něco dělat. Druhá věc, pokud jde o daňové přiznání. Pan předseda tady ukazuje složité daňové přiznání. Mohla by být jednoduchá otázka. Kdo tenhle zákon předložil? Opět to byly vlády ODS, které takovéto složité daně prosadily. Ale pane premiére, vy jste měli 6 let. Pane moderátore, jestli vám toto vadí, pane moderátore, počkejte. Tak jste měli dostatek času. Pane moderátore, jak to, že jste panu předsedovi do toho neskákal? Nechte mě domluvit, prosím. Čili to je jenom k těm argumentům, které zde říkal pan předseda Topolánek. Pokud jde o rovnou daň, platí základní teze. Rovná daň
je nevýhodná pro každého bezdětného, kdo má menší příjem než 20 000 korun měsíčně. Rovná daň je nevýhodná pro každého, kdo má děti a bere méně jak 30 000 měsíčně. A můžeme si to dokládat na konkrétních případech a ty výpočty nedělala sociální... Vás ne, ale lidi budou zajímat, pane předsedo. My že ty výpočty tak, dáme. Počkejte, pokud se budeme bavit o... Víte více, ne, my, pane předsedo, nechte mě mluvit. Vy jste ty výpočty zatím nepředložili veřejnosti. Na tom pracuje celá řada týmu. Pracujte na to, ale já řekli, my máme volby. Kdy pane moderátore, můžu to říct? Já jenom chci říct, že jestli pracujete s těmito čísly, tak lžete diváku. Nelžu. Vy jste řekli, co je rovná daň. To jste uvedli. Teď se toho sami děsíte. Pracuje s modrou šancí, jako s materiálem. Promiňte. Pane moderátore, ano, mohu domluvit. Ano, pane premiére. Za prvé. Pokud ODS přijde se svým návrhem a prosadí ho, tak pro člověka, který bere 10 000 korun měsíčně a je, anebo takto. Vezmeme si to u typického příkladu začínající učitelka. 15 000 korun. Tu věc na kameru. 15 000 korun hrubého začínající učitelka. Při dani, kterou navrhuje sociální demokracie, učitelka ušetří ročně 4 190 korun. Při ODS ušetří rovně 2 000 korun. Když má, nechte mě domluvit, pane předsedo, jste nervózní, ale nechte mě domluvit. Lidé potřebují vědět, co navrhujete. Já si myslím, že bohužel říkáte pravdu. Že ano, říkám pravdu. Při dvou dětech za našeho předpokladu ušetří přes 4 000 korun, při návrhu rovné daně bude doplácet více jak 10 000 korun na daních. A takhle bychom mohli jít dát. U živnostníků opět. To znamená, pane premiére, tím chcete říci, že ve tím všech parametrech říct, je rovná daň nevýhodný? Ne ve všech parametrech. Když se podíváte na to, pro koho je rovná daň výhodná, začíná být výhodná u osob, které berou více jak 30 000 korun měsíčně. Takže například ano, u poslance to bude znamenat, že poslanec aby ročně ušetří, že poslanec při návrhu ODS ročně ušetří 44 000 korun, pokud je bez dětí a pokud má děti 32 000 korun. A pane premiére, jak se vypořádáte s námitkou, že ODS tu věc ještě nemá propočítanou, chce udělat seriózní propočty? A... Ne, to není pravda. ODS zveřejnila vstupní údaje, ze kterých chce vypočítávat rovnou daň. ODS řekla, že rovná daň je 15% zdanění, ODS řekla, že nechce odpočitatelné položky, že bude jediná odpočitatelná položka ve výši 48 000 korun. Vy jste ty vstupní parametry dali. Pouze teď. Tak ale řekněte, že jste se mýlili. My jsme se nemýlili. A jste to neřekli. Jestli na to mohu reagovat, první otázka, která mě zajímá, když to nepočítali experti sociální demokracie, nepočítali to nahoru na ministerstvu financí za státní peníze, to je první otázka. Druhá, máte nerelevantní čísla. To je zbytečné se tím zabývat. Přece daňové otázky přece nemůžete brát, pro koho jsou a nejsou výhodné. Slíbil té učitelce, kterou jste vzpomínal, ano, že ten plat bude mít podstatně vyšší. Od ledna ho má o 2000 vyšší, pane předsedo, na tarifu. Pane, jenom... kdy předložíte tedy ta vaše čísla, jestliže tady rozporujete čísla ministerstva financí pro počítání? Já jsem rád, co mi odpoví Stanislav, na to do toho počítal. My ty čísla předložíme včas, před volbami, my je předložíme tak, aby to bylo zcela zjevné. No tak samozřejmě. A jak se pane předložíme? Zcela zjevné, aby bylo naprosto evidentní, že na rovné dani nedoplácí nikdo, žádná příjmová skupina. Pane předsedo, pane moderátore, já mám jednu klíčovou otázku. Vy chcete to předkládat až před volbama? Teď už jste ten zákon předložili do parlamentu. Vždyť už jste ho předložili a to nemáte spočítáno, co přinese? To chcete tu zemi vystavovat takovýhlemu hazardu? Teda teďka musím říct, že jste velký demagog. Počkejte, předložili jste ho nebo ne? Já vám chci říct, předložili jste ho nebo ne? My jsme předložili zrušení... A nemáte to spočítané? To je krásný. Jste dobrý demagog a já vám fandím. Já chci říct, že daňové otázky... Otázky, které souvisí s podnikatelským prostředím, které vy jste zaplevili neskutečným způsobem. Nebavili jsme se vůbec o tom, jakým způsobem narůstá byrokracie. Ve spojitosti se sociální, zdravotní a důchodovou reformou je komplex ekonomické reformy, kterou my předložíme před volbami. Protože mluvit jenom o daních... Ne, ale když jste to předložili už...
Vždyť už jste to dali do parlamentu, ale vláda se k tomu musela vyjádřit, a proto teď se to vypočítalo na ministerstvu financí. To znamená, že to vláda předkládá, protože to vláda projednávala. Teďka ještě vy odpověste na jednu základní věc, ve které, pokud se nemýlím, vás také chtěla interpelovat ODS, ale jak jsem se díval na interpelace, tak tato věc nepadla, souvisí s vaším prohlášením v Le Monde, kdy jste údajně měl poškodit Českou republiku tím, že jste se měl přiklonit na stranu Francie v souvislosti s harmonizací daní v Evropské unii. Trváte si na svých slovech v Le Monde? Ne, já jsem neřekl, že jsem v tento okamžik pro harmonizaci daní v Evropské unii. Já jenom říkám, že systém sociálního dumpingu, který ODS v České republice prosazuje, je systém, na který budou doplácet normální lidi, kteří žijí ze mzdy. To znamená, že někdy v budoucnu, v příští finanční perspektivě, to znamená po roce 2013, by se mělo začít uvažovat o větší harmonizaci daňové. Odmítáte tedy námitky ODS, že jste šel proti mandátu, který máte jako ministerský předseda? Počkejte, samozřejmě, že jiná věc je osobní názor a jiná věc je to, co se prosazuje při jednání v Radě v Bruselu na summitu. To je jasné. Jste příznivcem větší harmonizace daňové politiky v rámci EU? Stanislav odpovídá, podle mne je nezbytné srovnat daňové zatížení v jednotlivých členských zemích. Ale co řekl jsem teď něco jiného? Řekl, že já musím říct, finanční perspektivě, pane předsedo. Uklidnilo vás? Neuklidnilo, protože ono se mezi tím od té doby něco stalo, od té návštěvy ve Francii, ono se stalo to, že na summitu Evropské rady byl rozmělněn a řekl bych destruován pakt růstu a stability, my chceme přijmout euro, my se dostáváme do situace, kdy během těch 5-6 let... Říkajte, to je pro mě důležité, ODS už je tedy pro přijetí euro. My jsme nikdy nespochybňovali to, že budeme nuceni jako země středoevropská euro přijmout. Jste pro nebo nejste pro? Já vás zkusím do toho neskákat. Jsou tři základní podmínky přijetí eura, které byste vy měli zvažovat, pokud byste byli zodpovědnou vládou. Ta první, no to bohužel nejste. Podle vás. Fiskální disciplína v České republice, proto jste neudělali nic. Nikoli. Druhá je fiskální disciplína Evropské unie a vy osobně jste na Evropské radě dopustil to, že se rozmělnila ta jediná kotva, na které euro fiskálně stojí. To znamená, může dojít přitvrzení politiky ve Frankfurtu, centrální banky a tak dál. Druhá, třetí věc je vyjednaný kurz v období vstupu. My se bavíme o přijetí eura a o těch rizicích přijetí eura už několik let na rozdíl od vlády. Můžete říct, takže já musím, že ODS se ujala vládní odpovědnosti. Kdy vidí termín přijetí eura? Vůbec to není o termínu, je to o splnění těchto tří podmínek. A vy jste pro přijetí eura? My jsme nikdy nebyli striktně proti, protože nemáme jinou možnost. A co jste teda? Co my jste nemáme teda? Jinou ne, možnost. Pane předsedo, vy jste velký hráč a velký demagog. My jsme nikdy, no, nikde možný, řekli, odmítáme euro principiálně. Vždycky jsme říkali, jaká tak jsou rizika přijetí pane eura, moderátore, jaká taky jsou se přijetí vyjádřit Evropské ústavy. Pan předseda se rozhodl ukřičet dokonce. První, co chci říct, je, že je lež, že jsme nic neudělali pro fiskální disciplínu. Česká republika v roce 2004 mohla mít deficit veřejných financí 5,2% hrubého domácího produktu. Měli jsme 3,0, pane předsedo. Nejlepší výsledek, jaký se kdy podařilo v poslední době dosáhnout. A z tohoto pohledu Česká republika v loňském roce splnila všech 5 kritérií pro přijetí eura. Vám se to sice líbit nemusí. Dokonce v loňském roce poprvé klesl vládní dluh vůči hrubému domácímu produktu. Poprvé po jaké době. To jsou úspěchy, se kterými těžko vy něco můžete dělat. Spotřeba vlády klesá, rostou privátní investice a ekonomika je na velmi dobrém základu. Pane premiére. A druhá věc, pokud jde o pakt stability a růstu. Pakt stability a růstu nebyl rozmělněn. Zaprvé se přijalo nová preventivní opatření, která povedou a vedou k větší disciplině v dobách ekonomického růstu. A za druhé se vytvořil prostor pro to, aby bylo možné v těch okamžicích, kdy jsou národní ekonomiky ve složité situaci, bylo možno se na věci dívat nejen z jednoho fiskálního roku, ale z nějakého střednědobého pohledu. To není rozmělnění tohoto rámce. Pane premiére, dovolte, abych vám oběma položil základní otázku, která také souvisí s integrací nebo s další integrací Evropské unie. Jde o Evropskou ústavní smlouvu. Důležitý dokument. Dovedete odhadnout, kdy se jako politická reprezentace sjednotíte
na nějakém způsobu, zda my jako občané budeme hlasovat v referendu o Evropské ústavní smlouvě. V poslanecké sněmovně je návrh vládní, obecné referendum ODS odmítá, v Senátu byl schválen zákon o jednorázovém referendu. Pane předsedo, nebo pánové předsedové, dovedete se shodnout aspoň na tomto, najít kompromisní řešení v souvislosti s přijímáním Evropské ústavní smlouvy referendem? Pane předsedo Topolánku. Já jsem rád, že v Senátu prošlo to referendum v té podobě, které ústava připouští, to je jako speciální referendum v otázce, kterou pokládáme za závažnou, o které chceme, aby hlasovali lidé. Otázka to referendum je, to na referendum kompromis. Je natolik konformní, to je kompromis. Tam není 50%. Ne, to je kompromis, který prošel Senátem průřezově, nejenom hlasy ODS. Ten kompromis spočívá mimo jiné v tom, že nepožadujeme 50% účast voličů u toho referenda. Je to konformní návrh, s kterým by, kdyby ho navrhovali sociální demokraté, neměli problém. Pane premiére, podpoříte, když ODS považuje tento návrh za kompromis, protože byl v Senátu schválen i jinými senátory než ODS? Teprve to není žádný kompromis, to je samozřejmě zapotřebí říct na začátku. Za druhé je zapotřebí říci, že já bych chtěl ale hlavně využít téhle příležitosti, bych chtěl pana předsedu Topolánka vyzvat, aby ODS změnila. Nejdříve odpověste prosím pěkně na tu otázku. My jsme stoupenci všeobecného referenda. Je několik Já chci říci, že my považujeme za nutné prosadit referendum obecné v České republice, třeba i k některým jiným důležitým tématům. Pokud se nám to nepovede, no tak samozřejmě, že budeme pak souhlasit s jednorázovým referendem a vláda takový návrh předloží, ale je naší programovou povinností. To znamená, že nevezmete v potaz ten návrh, který prošel Senátu. Ne, vláda předloží svůj. ODS, aby změnila svůj postoj k evropské integraci a ústavní smlouvě. Je to nezodpovědné, to, co na tomto poli pro Českou republiku děláte. Pane, končíme. Může končí pořád, tak já vám děkuji za ten velikonoční šmerkust, že jste přišli do otázek. Pan předseda Topolánek kroutí hlavou. Je to hrozný demagog. Kdo? Vy, pane předsedo. Pane předsedo, to není pravda. Vy nemáte argumenty, to je to horší. Já vám děkuji. Já vám, pánové, oběma děkuji, že jste do otázek přišli. Přeji vám hezký zbytek Velikonoc a těším se někdy příště. Naschledanou. Mirek Topolánek, předseda ODS, naschledanou. Mějte se hezky, pěkný den. Naschledanou a hezké předseda Velikonoc. Předseda ČSSD, premiér Stanislav Gross, děkuji. Děkuji. Díky, naschledanou.